si obraz. Vrátím se do požičovně pre, který se neustále vrací. Tam má vysmej. Obraz nože. Nič mi nedaj. Který podá do nahého ženského těla. Ty vole, řekni, že se mi to jenom zdá. Nezdá se ti to. Tohle to přece není obyčejná vražda. Udělal to nějaký deviant. Říkají, že už jsem vyléčený. A když je vyléčený, tak já ho pustím. Ty můžeš zaručit, že takhle vyléčený znovu nikoho nezabije? Chci vědět, jak uvažuje. Ježišmarja, to je sraní s jedním hajzlem. To není žádný sraní! Já to chci jenom dělat pořádně. Tak prosím, do toho. Nás by zajímalo, jaké to je být sadistický vrah. Tohle není tvoje práce. Protože za to nejsem placený. Protože bys to taky nemusel umíst. Nějakou taktiku ne. Já nic jiného než trpělivost nemám. To si naozaj urobil. Jmenuje se Hoyer. Asi myslím, že by ses na něj měl jít podívat. Děje se něco. Prosím tě, jenom mě takhle chvíli drž, jo? Nový Vojo originál. Metóda Markovič Hoyer. Od 26. januára iba na Vojo.